Vy jste byl v pohodě? Pro. Oni taky říkali, abych toho nechal. Zrcadlo, řekni mi, kdo je na světě nejkrásnější? A zrcadlo vždy odpovědělo. Ty jsi nejkrásnější, Ježí, ze všech králové. Něco takového? To není neskromné, to je nemožné. Dneska je, no, tolik lidí, to se nesešlo ani našemu doktorovi na pohřbu. A teď on si to chudák podle mýho ani nezasloužil. On byl na pohřeb skoro všem svým patrům. Ne, ty už tam nenapsali, že budeš žvát jako prase! Jako vy si najednou připadáte jako tyraní zvířat? Jakože týráte zvířata, tak jenom babi ne, klid, nevolej policii, já jenom vaším polítku. A Zukofen. Ve vašem případě tak 8x denně. We are the ones who make the weather dance, so let's ride it.
řeknu. A je. Takovýhle to tedy je. To prosím, já nepůjdu vepšu. Že jak si tu její základní funkci, že? Funkci, co je mami, co je dobruško? Co je základní? Voňavý, jsi pikantní, a když to uvaří, tak ho hned každý smí. A tak prosím, dej mi. A my přiznáme, já ti poznám, lásko mám. Feel the rain on your skin, no one else can feel it for you. Only you can let me imagine your Thank you.